Všichni jsme věděli, že nás nečeká jednoduchý soupeř. Jablonec měl velmi dobrou přípravu a věděli jsme, že bude hrát ze zabezpečené obrany a bude chodit do rychlých protiútoků, což má vlastně hráčský potenciál, má tam strašně rychlé kluky a na to jsme se připravovali. No, musím říct, že začátek utkání byl takovej nervózní s obou dvou stran, bylo tam hodně vyhozených míčů a naštěstí se nám tam podařilo proměnit, tuším, že to byla nějaká 11. 12. minuta, jestli se neplet, 8. minuta, tam jsme udělali jeden rychlej kontr a Javo fantasticky našel Vasile Kušele, který to proměnil a tím pádem jsme se sklidnili. Potom jsme se malinko zcukli a vyčkávali jsme, prostě jsme obrátili gard a hráli jsme to, co chtěl hrát Jablonec, takže jsme si malinko zalezli a čekali jsme spíš my na breaky a chodili jsme do breaků. Myslíme si, že v první půli je škoda, že jsme tam ještě nějaký ten kontr, ten break nedotáhli do gólové situace, pak tam myslím, že bylo v podobě Marečka jedna velká šance a ještě Vasil Kušej tam špičkou, pak tam jak mu to Lamin Javo sklepal hlavou, tak špičkou to bodlem hodil nad. No, takže v druhé půli jsme šli s tím, že pořád stejně žádná panika, že vedeme, ale jako kdyby to bylo 0-0, pak jsme všichni viděli, co se stalo, ten gól Kostiče, to bylo něco neuvěřitelného, fantasticky trefený. A záhy přišel druhý nádherný gól, protože tam bylo krásně vidět, jak Vasil Kušel zvedá hlavu, jak Lamin Javo byl volný a dal mu super center, on se o to položil, takže, jak říkám, ty branky byly nádherné. Myslím si, že Koska gól desetiletí, Javo může být i gól roku, takže no a pak jsme vlastně, dá se říct, hlídali vývoj utkání, trošku jsme to prostřídali a aby jsme se nikam moc nehrnuli, stále jsme hráli ze zabezpečené obrany a musím všichni říct, že ty kluci opravdu pracovali fantasticky a dovolím si tvrdit, že Jablonec jsme nepustili do žádné 100% nebo větší ložené šance. Byly tam nějaké dva závary po nějakých vrácených centrech, ale jinak, jak říkám, před klukama smekám klobouk. Tak, já samozřejmě jsem spokojený, my jsme do toho zápasu šli s nějakým cílem, s nějakou hrou, to si myslím, že jsme plnili. Povedlo se nám dostat do vedení, to jsme udrželi první poločas, což si myslím, že bylo hrozně důležitý. A potom jsme věděli, že je to prostě o druhém gólu, hlavně poctivě bránit, že s nějaký šance vytvoříme. Padlo mi to tam po dlouhé době, takovýhle gól. Pomohl jsem tím na 2-0 a to si myslím, že nás uklidnilo. A pak vlastně Javi taky krásný třetí gól a už si myslím, že jsme to tak nějak měli pod kontrolou. Takže určitě spokojenost. Mohl popsat nějaký myšlenkový pokryt před tou střelou, jestli jste chtěl takhle jako vystřelit, nebo že jste byl poslední hráč, tak jestli to třeba nebyl nějaký odkop, ale jestli jste takhle cílil. Tak ten balon byl ke mně odražený a docela jsem na to měl čas, takže já jsem si nejdřív jako první jsem si zkontroloval, jestli mi tam někdo jde náběh za, protože první myšlenku jsem to měl jenom lobnout do vápna, kdyby se mi tam někdo utrh. Nikdo se mi tam nepohnul, viděl jsem, že všichni vlastně vystupujou a ten balon dlouho skákal, takže bych se ho musel zpracovávat, to by bylo riskantní, tak jsem říkal, prostě zkusím to, napálím to, soustředil jsem se na to, abych to trefil přímým nártem a povedlo se. Tak my jsme si tam říkali už snad při prvním našem rohu, že nechcem riskovat, že prostě to vrátit do vápna nebo to zkusit na bránu, je to jistější, než tam něco vymýšlet z poslední pozice. Takže jsem prostě plnil to, co mi bylo řečeno. Premiérový stát, premiérový gol, tak tušíte, co to bude stát? Vůbec netuším a radši to ani zatím nechci vidět, nechci si kazit radost.